Ahoj, zdravím všechny příznivce kreování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dneska si uděláme takovou jednoduchou věc, bude to bůček s nádivkou, nebo nádivka v bůčku zabalená. A primárně nám dneska úplně ani tak nejde o ten recept, když samozřejmě nějakou dobrotu je potřeba si taky udělat a myslím si, že to bude úplně skvělý. A mám tady nový grill od Kamado Joe, Kamado Joe Connect, tak je potřeba ho nějak pěkně vyzkoušet. No a samozřejmě začneme tím, že si grill podpálíme a něco malinko si k tomu řekneme. Tak takhle vypadá Kamado Joe Connect. Vidíte, furt je to keramika, vršek je vlastně úplně stejný, s tím rozdílem, že už je tam nový model toho horního regulátoru, kdy ta barva vlastně není tady zevnitř a není tady ani na těch bokách. Tak to si myslím, že bude skvělý. No a to podstatné se skrývá tady v té spodní části. Ta keramika je vlastně jenom tady podsuť. Odsud je to plechový a máme tady vlastně řídící model, pomocí kterého to všechno můžete řídit. Vlastně můžete tam si zapnout, aby vám tam žhavila topná spirála vevnitř, to si pak ukážem. No a samozřejmě tady pomocí displeje to můžete ovládat. V případě, že vlastně vám vypadne proud, tak velká výhoda je, že tady furt jsou dvířka, kterýma teda samozřejmě vydáváte popel. Ale v případě, že budete bez proudu, tak samozřejmě je možné to regulovat klasicky mechanicky. Což je třeba velká výhoda oproti peleťákům, protože tam, když nemáte proud, tak už si neuvědomujete nic. Vejškově je to teda jako klasik dvojka, podvozek je teda z klasik trojky, vypadá vlastně úplně stejně. Akorát vlastně tady ta polička, na který to stojí, tak je k tomu přišroubovaná ze spoda, takže je to daleko stabilnější vlastně na tom. No a pojďme se podívat dovnitř. Vevnitř to na první pohled vypadá standardně, jsou tady klasický nerezový rošty. Jsou tady deflektory, dvoupatrový vlastně flexibilní rošt, takže můžete grilovat na dvou pozicích, nebo si tam takhle dát tu hvězdici. No a to zásadní je vlastně až na dně, kde vlastně tady máme topnou spirálu, která nám sama o sobě podpálí uhlí, který tam nasypeme. Jinak vlastně kameny jsou úplně stejný jako v klasik dvojce nebo v klasik trojce. Stejně tak vlastně je tady ta obruč, která je drží pohromadě. Takže tohle všechno je vlastně stejný, co to jde. Tak nezbývá nic jiného, než tam nasypat uhlí a podpálit to. Samozřejmě tady zezadu je sonda, která vlastně si kontroluje teplotu v grilu. Je propojená do řídící jednotky. No a tady už to vlastně jednoduše zapneme. Vidíme, že v grilu máme 30, 31. Tady teda případně si můžeme připojit sondu do masa, tak to si pak připojíme až 3, součástí je 1. No a tady vlastně jenom zmáčkneme čudlik a mělo by se nám to podpálit. Nastavíme teplotu na 150. Jo, zavřít dvířka. Jo, takže je to po Fahrenheitech, takže to skáče po 3 stupních. Vršek máme otevřít na 25%. Uvidíme, jestli nám to začne stoupat nebo ne. Tady přepínáme na graf. Jestli můžeme nastavit čas, jak dlouho to chceme. No a tady máme Wi-Fi. Samozřejmě můžeme to připojit i na telefon. Ale to dneska nebudeme řešit, dneska to chci ovládat jenom manuálně. Hele, stoupá nám to, tak to asi žhaví. Takže to stačí jenom zmáčknout a nastavit teplotu. Máme otevřeno na 25%, neboj. Tak to chvíli necháme běžet, uvidíme, jak to pojede. Takže mačkal jsem to blbě, musíte to zmačknout jenom lehce, musí vám to takhle zčervenat, v tuhle chvíli to žhaví. A necháme to pěkně rozpálit a natopit na těch 150. A když se grill rozhoří, tak si můžeme začít připravovat ten bůček a tu nádivku. Začneme tou nádivkou, do mísy si nalijeme mlíko, tak deci a půl, zase podle toho, kolik toho máte. Přidáme 4 žloutky, bílky si dáme zvlášť, z těch si potom vyšaháme sníh. V
přidáme žičku tohohle z toho koření, samozřejmě kdo nechce, použije klasický sůl, pepř, česnek, ať už granulovaný nebo klasický. Teď si to rozmícháme. Jasně, už jsem jak prase. No teď si do toho nakrájíme 4 rohlíky, nebo mám tady 3 rohlíky, jednu bagetku, samozřejmě ideálně tak 2 dní starý, aby byly pěkně tvrdý. Kdo nemá tvrdý, tak si je dá voschnout do trouby. Můžete samozřejmě použít i třeba toustový chleba. V podstatě to, co máte, nebo to, co máte rádi. Nakrájíme na kostičky. Máme nakrájeno. Ještě jsem zapomněl do toho přidat trošku muškátového květu. Tak zase, jak máte rádi vonavý, takhle jenom na špetku žičky. No a přidáme si tam ty nakrájené rohlíky. Promícháme a chceme, aby nám to pěkně nasálo všechno. Aby nám to změklo, spojilo se to dohromady. Protože to budeme mít tak akorát všeho. Pokud se vám to nezdá, tak buď to přidejte ještě rohlík, nebo přilejte trochu mlíka, podle toho, jakou máte konzistenci. Ale mělo by to být takový hutnější, což tohle vypadá, že to bude akorát. Vidíme ještě, co to udělá, až se to spojí, pěkně změkne. Dáme stranou. No a chci do toho dávat špenát, tak mám tady takhle čerstvý baby špenát. Zmáčknem a jdeme sekat. By mohlo stačit. Přidáme si to rovnou. Zase si to trochu promícháme. Špenátu myslím, že dostatečně. Možná až maličko moc. Konzistence těch rohlíků si myslím, že bude perfektní. Tak to ještě chvilku necháme. A jdeme se vrhnout na ten buček. Ten sníh si necháme až úplně nakonec. Kdo nám ukazuje, že máme teda 151, což je super. A úplně přesně 151 nám ukazuje ten poměr v kopuli, takže úplně perfektně to odpovídá. Jsem potěšen. No ale my ho teďko trošku zblbneme, protože mu tam dáme ty deflektory. Vidíte, to uhlí vlastně ani ještě úplně nehoří. Jenom tak ze spoda trošku. Takže dáme tam deflektory. Uvidíme, jak se to bude chovat s deflektorama. Dáme rošty. Zavřeme. A necháme jít dál. Uvidíme, jak se to srovná na těch 150 s těma deflektorama. A můžeme se vrhnout na ten buček. Použiju teda i tu kůži, dneska tam nechám, nebo nechám jít tam většinu. Uříznu si jenom kousek té kůže, protože budu chtít jí dát z boku, aby jsme vlastně si to zašpérovali, aby nám z toho nelezla ta nádivka případně. Takže jenom nařízneme kousek. Kus kůže dáme pryč. A myslím si, že ji pak použijem na konci. Až to budeme motat dohromady. Tak, tady na ní jsou nějaký chupy ještě, taky se škrábnem, případně opálíme nebo vytrháme. No a teď to potřebujeme rozmotat. Tady si teda sundáme ty zbytky, to je vlastně ta blána, když sundáváte žebra, tak sundáváte tu blánu, tak tohle to si dáme pryč, to tam nechceme žvejkat potom. No jednoduše nařízneme, budeme rozmotávat, jako když se dělá porketa. No a teď si uděláme řez tady z druhé strany. Máme rozloženo, připraveno. Okořeníme barbecue rubem.
kůži ne, jenom masíčko. Lehce umačkáme. Otočíme. Okořeníme komplet z druhé strany. Zase umačkáme. Maso připravený, dáme stranou. Tak si jdem vyšelhat ty bílky. Do něj si přidáme špetku soli. Budeme šelhat, dokud nebudeme mít krásný sníh. Tak sníh takhle parádně hotový. Když ho otočíte vzhůru nohama, tak by měl držet. Mě drží. No a jdem si ho zapracovat do té nádivky. Máme zapracováno a jdeme na to. Vidíme, jestli toho nemá moc. Jakože asi jo. A uvidíme nějak, to vyjde. No a jdu to zkusit nějak zamotat. Ale samozřejmě to leze ven, to bylo naprosto jasný. Ale nějak to uděláme. Co? Už víte, proč tam mám tu kůži s danou stranou? Akorát mi asi nebude stačit. Ale to je tak jedna. Tak sundáme i ten zbytek, ten dáme z druhé strany. A jdem to svázat. Nejdřív samozřejmě to svážu takhle. Ať mi drží ty kůže. No a jasný, že to musíme svázat trochu i takhle. Ať nám to pěkně drží. Tak přendáme si to na mřížku. Dáme to tam i s plechem. Přece jenom nový grill, tak ho hned úplně nezaserem. Ještě lehce okořením tam, co jsme teda sebrali tu kůži, ten zbytek. Jdeme do grillu. Tak grill se lehce přetopil, je tam 180 na displeji, 175 je na teploměru. Takže lehce to přejelo, jak jsme tam dali ty reflektory, jak to dorovnávalo. Nevadí. My si tam tak úplně jednoduše jenom vložíme pekáček. S bůčkem, s nádivkou, zavřeme a necháme dělat. Dokovať v bůčku, ne v té nádivce, ale v bůčku, dokovať nebude nějakých aspoň 85 stupňů. Tak měli bychom mít hotovo, pojďme se na to podívat. Ohle, nádhera, jestli to nafouklo, takže nádivka vypadá, že bude hotová. Nakonec jsem tam teda píchnul sondu, ukazuje to, že je tam 90 stupňů. No, pro jistotu si to ještě přeměříme. Ale 90, půjdeme v pohodě. Píchneme ještě tady. Pohodička. Jdeme sundavat. Vyndáme sondu. A grill vypnem. Zavřeme. Co vy na to? Já myslím, že úplně paráda. Kůžička se pěkně udělala. Křupavá. Tak máme hotovo. Chviličku necháme odpočinout. No a mezi tím si něco řekneme. Roztopil jsem teda napřímo na 150, pak jsem tam dal deflektory. Vystřelil to někam na 180, na 190. Tam se to celou dobu drželo, kolem těch 190, teploměr vlastně v kopuli, klasický teploměr ukazoval zhruba o 10, o 15 stupňů míň. Takže úplně se mi nelíbí to, že vlastně to, že to přetopilo, ale ani, to by mi ani tak nevadilo, protože když to příště natopím rovnou s těma deflektorama, tak předpokládám, že to bude v pořádku. Spíš se mi trochu nelíbí, že vlastně je rozdíl v těch teplotách na kopuli klasickým teploměrem a tím digitálním. Uvidíme. Třeba to nějakým aktualizací firmwareu se to srovná. Vím, že už tam nějaké aktualizace proběhly, když jsem to spustil vlastně a připojil k internetu, tak se to rovnou aktualizovalo, takže firmware mám aktuální.
No ale určitě je možnost pro to, aby to rovnali dál, aby to odpovídalo tak, jak má. No ale jinak na pohodu. Jenom jsem zmáčknul čudlík a bylo zatopeno. Takže ideální pro ty, co tvrdí, že potřebují plynový grill, že potřebují jenom zmáčknout čudlík a grillovat, tak tady jenom nasypete uhlí, zmáčknete čudlík a můžete za čtvrt hodiny, to bylo nahřátý na těch 150, můžete v klidu grillovat. Samozřejmě není za čtvrt hodiny nahřát tady ta keramika, aby to vyzařovalo, to trvá určitě hodně díl, myslím si, že tak kolem hodiny. Ale když budete chtít dělat něco napřímo, tak si myslím, že to bude úplně na pohodičku takhle s tímhletím. No ale samozřejmě testovat budeme dál, než to přijde na trh někdy v listopadu nebo v prosinci, se to začne v Čechách prodávat, tak určitě budeme testovat a přijde kompletní recenze. No a teď se pojďme podívat na to maso. Ale já myslím, že úplně perfekt. Krásně se to udělalo. Si to přendáme na prkno. Tam samozřejmě spousta šťávy. Nebudu rozbalovat provázek, nechám to teďko s provázkem, každý se ho potom sundá na talíři, protože nechci, aby se mi to rozsypalo. A jdem do toho říznout a jdem se na to podívat. Jo, tak tady jsem si asi stupil nůž v opíchák. A sakra, tak nádivka ještě není, hele. No, co se dá dělat? Ne, že by nebyla takhle dobrá. Ale samozřejmě měla by být tuší, měla by se nafouknout. Takže ne, pokaždý se všechno povede. Když mi občas někdo píše, že si to vždycky jenom pochválím, tak dneska to nepochválím. Úplně se to nepovedlo. No, vyndám ty pícháky, ať mi to teda aspoň nedrží, netupím nůž. No a uřízneme pátek. Ještě chvilku by to chtělo, no. Ono samozřejmě to taky nasaje tu spoustu toho tuku z toho masa. Takže ne úplně pokaždý si to musí dokonale propíct. Doma jsem si nechal opíct brambory, dělba práce, abych nedělal všechno sám. No a jako vždy to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Tak, tady uřízneme kousek bučičku. Mám si teda kousek té nádivky, která se nevypekla, nespojila. Něco jsem udělal špatně. A chuťově je to úplně skvělý. Škoda, že se to nedopeklo, no. Nedá se nic dělat, tak třeba příště. Tak to je dneska vše. Viděli jste představení Kamado Joe Connect. Udělali jsme si buček plněný nádivkou. Úplně se to nepovedlo. Tak zkoušejte do komentářů, pište, kde jsem udělal chybu, případně co děláte jinak. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.